mateřských školkách. Chci nejdřív vědět čísla. Jenom jsem říkal, že jsme s tím od počátku nepočítali u Eurestu. Děkuji za technickou pana Bureše a další do rozpravy se přihlásil pan Palivec. Já jsem jenom chtěl říct, ono to už taky zaznělo v předchozím vstupu pana inženýra Bureše. Já jsem chtěl říct, že se jedná o tak závažné rozhodnutí, že je opravdu k tomu zapotřebí, když už tak opravdu podrobnou studii, co nás bude stát centrální vyvařování, co nás bude stát rekonstrukce těch kuchyní ve stávajících mateřských školkách na výdejny, všecko tohleto srovnat a ještě do toho zahrnout kvalitu toho jídla, která bude tím centrálním vyvařováním připravována. Já si myslím, že jestliže máme někde šetřit, tak máme šetřit na jiných věcech v rámci rozpočtu města, než na kvalitě jídla pro mateřské školky. Děkuji panu Palivcovi. Další do rozpravy je přihlášená paní Samáková. Děkuji, dobrý den. Já, protože už tady moji předřečníci a kolegové toho dost řekli, to, co jsem chtěla říct já, tak jenom to, co jsem se tady nedozvěděla, protože samozřejmě petici jsem obdržela také a padlo tady i o tom, že bylo nějaké poptávkové řízení. Doteďka jsme neslyšeli tedy odpověď, kdo a kolik firm bylo osloveno a zda se teda může přihlásit i mateřská škola Masarykova, to se ptal pan kolega Bureš, ale mě by to zajímalo, protože já jsem to poptávkové řízení veřejně neviděla a teď jsem slyšela od pana místostarosti, že v podstatě nejde o nic jenom o to, aby jsme, až bude ukončeno poptávkové řízení, domluvili s nějakou vítěznou firmou, nebo možná ne vítěznou, ale nějaké si podmínky, za kterých se to stravování bude, by mělo teda centrální stravování provozovat. Navážu na to, že zítra má proběhnout jakási schůzka v mateřské školce, jestli jsem dobře pochopila, Palackého, kde bylo řečeno, že by tam měla být diskuze na jedné straně, tedy diskuze rodičů, na druhé straně diskuze pana starosty a přesně bylo řečeno, že pokud rodiče předloží pádné důvody, aby zvrátili toto rozhodnutí rady města, takže k tomu bude přistoupeno a pokud budou argumenty na straně města silnější, já nechci nazvat radu, nebo kdo toho se bude účastnit, takže teda potom bude přistoupeno tak k nějakým dalším řešení. Já se naprosto ztotožňuji s peticí, kterou rodiče města, rodiče mateřských školek napsali, to znamená, že musím souhlasit s tím, že ani za mého působení na městě jsme nezvažovali zavedení firmy Eurest do mateřských školek. S tím, že co tady dneska slyším, tak navážu zpátky na ty argumenty. Já jsem přesvědčena, že mě zatím teda přesvědčili důvody jak kolegů, tak rodičů, ale na zastupitelstvu ze strany teda rady zatím mě nepřesvědčilo vůbec nic na tom, abychom toto zavedli, protože čísla jsem neslyšela, aby mi někdo řekl, ušetříme 2 miliony a dáme do toho 5. Prostě studii jsem neviděla o tom, že budeme neprve jednat s nějakou firmou, až vyhraje nějaký poptávkový řízení. Prostě to nejsou důvody k tomu, aby najednou se začalo něco takového řešit. Souhlasím s návrhem na usnesení, že, jak to tady citoval kolega pan Poledníček, zastupitelstvo města nedoporučuje radě města, nebo nesouhlasí se záměrem rady města k poptávkovému řízení centrálního stravování v mateřských školkách. Děkuji. Já taky děkuji. Další do rozpravy se přihlásil pan Nedvěd. Děkuji vám. Já už si taky něco zpamatuju, takže vzpomínám, možná je to 4 roky, 5 let zpátky, 3 roky, když občas tady ty vášně propuknou, co se týče stravování od Eurestu. A já vždycky říkám a říkal jsem to, že všechno je určitě hygienicky v pořádku, normy jsou splněné, akorát se to nedá někdy jíst. Takže to je k tomu, jo. Potom bych, pane starosto, měl vůči vám trošku, jestli si můžu dovolit, výtku, a to, že pokud my se tady vlastně jako opozice na něco ptáme, vy to berete opravdu dost osobně, jakoby výpady proti vám. Argumenty takový, vy jste sem přived, na pana Bureše kolegu, vy jste sem přived Eurest, jsou už opravdu dost silný. My vám taky neříkáme, pane starosto, vy jste sem přivez nějaký moresy, vy jste zařídil toto. Je tady zastupitelstvo, jak je to kolektivní orgán, je to 21 lidí, tak se podle toho chovejme. Děkuji. A abych nezapomněl na to hlavní, taky by mě zajímalo teda, jakým způsobem to bylo zpracované, jestli bychom mohli dostat to poptávkové řízení. To znamená to, co odešlo těm firmám, které jste tady nejmenovali. Děkuji.
Ano, děkuji panu Nedvědovi. Děkuji i za poučení. Pokusím se z toho vzít po naučení a teď bych předal slovo panu Marešovi, neboť se přihlásil s technickou. Vážení kolegové, zastupitelé, já bych se přiklonil k tomu, protože dneska tu padá mnoho otázek a je tu jaksi plno nejasných věcí, aby jsme opravdu tento bod programu, který jsme tam si odsouhlasili z nějakého důvodu, nechci nikomu ubírat a brát slovo samozřejmě, aby jsme se pokusili, tak jak tady padlo od pana kolegy, pracovně se sejít, ale to znamená pracovně tak, že tam budeme pracovat a tam bychom si jasně měli, chci říct skoro závazně, ale to asi nejde, a tam relevantně rozhodli, že nám plno informací chybí. Dneska si dovolím říct, ne, že vaříme z vody, ale plno informací velmi důležitých nemáme. Takže určitě, jestli není nikdo proti, tak jak si ten návrh by byl, aby jsme se k tomuto problému co nejdříve sešli, protože samozřejmě ani se tam nemůže časově otálet kvůli už zmiňovaným rekonstrukcím nebo nerekonstrukcím a kvůli zmiňovaným stravování v mateřských školkách. Já se přikláním k tomu, aby se sešla co nejdříve pracovní schůzka, kde budou všechny možný i nemožný podklady připraveny pro nás, aby jsme mohli potom zodpovědně a jaksi na dlouhou dobu to vypadá, mohli rozhodnout. Takže to je moje ta technická, že se v té diskuzi teď už začínáme točit dokola a nemá to ten smysl, který to asi mělo mít. Děkuju. Já díky za technickou, nicméně to beru tedy jako protinávrh k tomu návrhu na usnesení pana Poledníčka. Ano. Děkuji. Pan Bílek se přihlásil do rozpravy. A posledních pár věc, já se podepíšu po to, co říkal inženýr Bureš. Opravdu pojďme se bavit, až budeme vidět podstatné věci o číslech a tady o tom doopravdy teďka, možná i pan Mareš to řekl, je to doopravdy vaření z ničeho. Řeknu ještě posledních pár věc, doopravdy byl jsem to i já, který před těmi 4-5 lety zvedl ruku pro centrální vývařovnu. Bohužel, to si mi řekneme, neklaplo to tak, jak jsme původně předpokládali. V začátku bohužel tady byly některé problémy, které se bohužel musely řešit a ty jsou příčinou toho, že tady je taková nedůvěra pro tu centrální vývařovnu. Řekněme se na rovinu, kdyby to tenkrát klaplo bez nějakých problémů, které bychom museli řešit, možná by dneska nebyl ani problém, že bychom navrhli centrální vývařovnu pro školky, tak by možná tady nebyl ani ten odpor u občanů. Já se teda nedivím, jako samozřejmě problémy tam byly. Já teda doufám, že v tuhle chvíli firma Eurest už pracuje ke spokojenosti, aspoň podle těch informací, které jsme dostali teda my na radě, tak zákazníci jsou spokojení. Děkuju. Já děkuji panu Bílkovi a s technickou se přihlásil pan Bureš. Pane kolego, já bych jenom poprosil, technická je to tak velmi krátce. Na řadě je potom pan Železní. Už můžu? Jo, děkuji. Tak já jsem dostal slovo. Jenom opravdu technickou, Eurest měl smlouvu na 5 let, takže není problém tu smlouvu neprodloužit, až skončí. Pokud je s ní nespokojenost, tak to bylo od počátku koncipovaný. Máte 5 let na to, abyste se ukázali, když vám to nepůjde, nebude s váma spokojenost, tak se prostě smlouva neprodlouží. Děkuju za technickou. Pan Železní. Jenom krátce, jestli si vzpomínáte, jak začal pan starosta o tomhle problému hovořit, tak na začátku říkal, že začínáme, že poptávkový řízení v podstatě není poptávkový řízení, ale sběr informací k novému nápadu, protože celý tenhle proces si trval 30 minut, byl úplně zbytečný, protože teprve argumenty se dají na stůl a pak budeme s váma se všema hovořit. To už je. Děkuji panu Železnému a s technickou se přihlásil ještě pan Matějka. Ne, já určitě nebudu zdržovat, to je skutečně technická. A já bych se připojil možná k tomu to, co říkal kolega Mareš, s tím, že nějaký pracovní prostě zastupitelstvo a pokud možno, možná, že by sem dokonce stanovil termín,
protože rada je v úterý, tak ve středu si klidně můžeme nad tím vším sednout a budete mít informace naprosto tak čerstvý, jako my na radě. Děkuji za technickou a do rozpravy se přihlásil pan Nedvěd. Děkuji, už nemusím. Děkuji, paní Samáková. Já taky děkuji, že teda bude nějaká pracovní schůzka, ale jenom teda, když je, tady bylo teď řečeno, že nějaký sběr informací, tak prosím, ať rada formulujete ta usnesení nějak teda jinak, aby to nebylo takhle zavádějící jak pro veřejnost, tak pro nás. Pokud to teda není braný jako klasický nějaký poptávkový řízení, výběrový řízení, tak ať tam napište teda, že pouze sbíráte data a že teprve budete vyhodnout. Já nevím, jak to nazvat, protože teď mi někdo říká, to není klasický poptávkový řízení, tak co to je? Já jsem ho neviděla, takže já nemůžu se teď vyjádřit konkrétně. Tak potom zbytečný šum určitě byl, když to teda takto nebylo myšleno a pak tady opravdu mluvíme hodinu o něčem, co zřejmě se vůbec nemusí stát a nebude, nebo se vůbec nebude dít, já nevím. Jo. Takže teďkon jsem z toho asi zmatená i já. Děkuji. Já děkuji paní Samákové, nicméně možná jí pomůžu z té zmatenosti. To je asi ten zvyk, že poptávkové řízení je v tom slengu, řekněme, pracovníků a zastupitelů bráno jako určité výběrové řízení. To, že poptáme několik firem, které by nám sdělili, jak by si představovali, pokud by na to došlo, jak by si představovali případné centrální stravování v mateřských školách v tomto případě, tak to ještě neznamená, že rovnou tu firmu vybíráme. Já jsem i tady maminkám těch dětí, které chodí do mateřských škol, říkal, že je, tak jak říkal tady kolega pan Železný, že jsme na počátku. Je to prostě na začátku, my se budeme samozřejmě rozhodovat na základě určitých argumentů, a to buď vašich, nebo případně těch argumentů ekonomických, a nebo argumentů těch firm, které se případně, které nám nabídnou nějaké své služby a řekněme, nabídnou nám, jakým způsobem by to případně dělali. Nicméně pan Nedvěd se přihlásil do rozpravy. Já jsem, pane starosto, úplně zapomněl, že jste mi asi neodpověděli, anebo jsem si to nepamatoval, jestli bych mohl to poptávkové řízení, to zadání vidět. To je vlastně, to jste mi neřekl, jestli jo nebo ne. No samozřejmě, jako zastupitel na to máte právo, na to má právo každý občan. A máte ho tady? Ne, já ho nemám, protože... A má ho někdo tady z přítomných? Pokud si pamatujete, pane kolego, tak tento bod byl dán jako mimořádně. To znamená, s panem Poledníčkem jsme se před zastupitelstvem dohodli na tom, abychom neposouvali tento bod do různého nebo do informací starosty, takže bychom rádi vyšli přítomným občanům, maminkám těch dětí vstříc a že zařadíme ten bod někam na začátek, protože naše jednání samozřejmě se může protáhnout, tak z tohoto důvodu. A byl to mimořádný bod. A mohl by ho někdo pan teda zajistit ještě během tohoto jednání? Prosím? Jestli by někdo mohl to zajistit během tohoto jednání? Samozřejmě. Jo, děkuji. Zařídím to. Fajn, děkuji. Pan Železný se přihlásil do rozpravy. Teda pořád to samé. V úterý se projednávala tato věc na radě, ve čtvrtek byly pozvaný paní ředitelky a zítra se začíná jednat v první školce i s rodiči těchto dětí. Tohle proběhne ve všech dalších školkách.